Strana 60, cvičení 2, vyřešte slovní úlohy. Vidím tady čtyři slovní úlohy, něco vypočítáme spolu, něco nechám na vás. Úloha A. Radkovi známky z matematiky byly 5, 1, 1, 1, 2. Jaká byla jeho průměrná známka? Tak, abychom vypočítali průměrnou známku, musíme všechny ty známky sečíst. 5 plus 1, 6 plus 1, 7, plus 1, 8, plus 2. Rovná se 10 a součet vydělit počtem známe, to je 5. Takže takhle, děleno 5 rovná se 2. Průměrná známka Radkovi vyšla dvojka, je to tak? Jo, z matematiky byla dvojka. Jdeme dál. Bčko. V lednu se hrály hokejisté. 8 zápasů v únoru, 4 zápasy v březnu. A v březnu. Šest zápasů, kolik zápasů se hráli průměrně za jeden měsíc. Takže sečteme ty zápasy 8 plus 4 plus. 6 rovná se 18. No a hráli leden, únor, březen, čili hráli 3 měsíce. 18 děleno třemi rovná se 6, takže průměrně sehráli 6 zápasů za měsíc. Je to tak. Tak, C, -čko, D -čko si vyberte, za chvíli si to ukážeme. Takže jste si přerušili video, poctivě jste počítali. No a podíváme se na to C. Tak, Aneta dostala ve škole v prvním čtvrtletí 39 známek, ve druhém 46 známek, ve třetím čtvrtletí 27 známek a ve čtvrtém čtvrtletí 32 známek. Kolik známek dostala průměrně v jednom čtvrtletí, tak co jste udělali? sečetli a vydělali ano, čtvrtletí čtyřmi. Tak se podíváme na řešení. Součet byl 144, vyděleno čtyřmi 36 známek, dostala průměrně za jedno čtvrtletí. Tak a teďka D, to jste taky udělali sami, nový film v lednu zhlédlo. Celkem 129 tisíc diváků, to je docela dost, v únoru jenom 25 600 diváků a v březnu 353 tisíc diváků. Kolik diváků průměrně vidělo film za jeden měsíc? Tak, sečetli jste a vydělili, protože to byly tři měsíce, leden, únor, březen, tak jste to vydělili třemi. Vyšlo vám 507 600 děleno třemi 169 200 diváků zhlédlo tento film průměrně za jeden měsíc. Takže další úlohy na výpočet průměru máme za sebou.